Čau, já jsem Kuba a tady tohle je můj první vlog s focení. První a nejspíš i poslední, ale kdo ví, třeba ještě někdy nějaký bude. A dneska je 12. září, krátce před 4. hodinou odpoledne a já právě čekám na Maky a její kámošku a jdeme fotit. S Maky jsem fotil už asi rok a něco zpátky, a tak jsem se domluvil, že bychom mohli jít zase. Jedeme fotit na Brněnskou přehradu, ale vůbec nevíme, kam tam přesně půjdeme, takže to bude dost o náhodě. Jsem dost zvědavý, protože nemám vůbec žádný nápad na fotku, takže to bude dost random, dost náhodný. A jsem fakt zvědavý, co z toho vznikne. A už tady máme holky. Ahoj. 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 Čau, já jsem Kuba. Jo. Já jsem Kuba. Nacházíme se na Brněnské přehradě. Zde můžete vidět hrad. Bravo. Takže teď jsme u Brněnské přehrady, máme tady hrad Veveří a jsme tady u lesa a u louky a zkusíme tady něco vymyslet tady s těma stromama, s loukou, slunko, snad něco půjde. Takže máme odfoceno. Holky, co na to říkáte? Supa čupa. A jsme vysílené, ale... No, znáte, na samom deli vše bylo dobře, хорошо, мне понравилось. Мы здесь были в поле, у нас все было классно. Поэтому подписывайтесь, и вот человечек очень хороший. Похож немного на тим белорусских, но ничего страшного. Он классный. Рад ли тебе? Чао!